Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video. Dneska se chci vrátit ke značce Diviale, kterou jsem tady představil, ale dneska se podíváme na jejich novej a první soundbar, Dion. Já jsem tady tu značku popisoval pár měsíců zpátky, když jsem měl možnost testovat Fantomy. A asi si pamatujete, jak mě jednak bavila ta recenze, jak mě bavilo testovat tyhle reprosoustavy a jak jsem z nich byl nadšený. A to nadšení bylo z několika důvodů. Bylo to jednak design toho produktu, který je fakt prostě unikátní. Je to za mě to jako aspoň fashion designu a hudby, jo, kvality hudby. Protože je to francouzská značka a přistupuji k tomu trošičku jinak než takový to klasický hi-fi, který schováte prostě do takových těch prostě trošku jako nudných designových jako beden. Tady to vypadá jinak. A to, co u tohohle produktu bylo fantastický, byly basy. Basy ne v tom směru, že vás jako uřvali, nebo že byly strašně silný a zničili všechno kolem, ale byly dostatečně silný, hluboký a přitom nechali vyniknout i ostatní, řekněme, úrovně, jo? Bez toho, abyste potřebovali subwoofer. A tenhle produkt je pro mě pořád to, co mám jako vedle televize a když si chci poslechnout muziku, tak používám Fantomy. Jsem rád, že jsem ještě nemusel vrátit. Zatím mi tady zůstali, na to někdo zapomněl, což je ideální situace. Tak, teď Dion. Dion je první soundbar, který Diviale vyrábí. Tady ten soundbar jednak můžete pověsit na stěnu nebo ho dát pod televizi. Má v sobě mimochodem i gyroskop, takže to poznají automaticky. Můžete to nastavit v aplikaci. A má 17 měničů. 17 měničů. Uprostřed je tady ten orb, který se dá otáčet, to vám pak ukážu. Který v podstatě tím, jak je uprostřed, tak když v televizi je to soundbar, takže já jsem ho testoval primárně na filmy. Takže když v tom filmu někdo mluví, vy opravdu jako máte pocit, že z té televize vychází ten hlas. Vedle toho je to dostatečně široký, takže má tam ten stereo pocit, že když se něco děje napravo, když se něco děje nalevo, tak opravdu jako to cítíte. Já strašně rád testuju soundbary na Blade Runnerovi, Blade Runner 2049, který má aspoň pro mě jako strašně dobrý soundtrack. A přesně jako když testujete reprosoustavy na stereo, tak tady vlastně se snažíte vnímat tu prostorovost. Jo? A myslím si, že jedna z těch věcí, která tomu pomáhá, je, jak je to široký a tím, že tam těch 17 měničů, mimochodem 8 z toho jsou basový. Jo? Takže to, co jako máte rádi u Fantoma, ten basový podkres, tak cítíte i tady a tady fakt jako nepotřebujete subwoofer. Tady jste schopný dostat skvělý, krásný filmový basy, bez toho, aby vám vedle toho musela stát další kostka. A vy samozřejmě můžete koupit jiný řešení, kde máte soundbar, pak máte jako další reprosoustavy, který prostě rozmístíte po bytě subwoofer a dostanete skvělý prostorový zvuk. Dion jde trošku jiným směrem. Tady jde o to, že máte all-in-one řešení, který si dáte po televizi, to znamená nic jiného už v tom bytě jako nechcete měnit, nechcete tam cokoliv přidávat a chcete v rámci toho jednoho produktu dostat to maximální, to nejlepší. A tohle v té, jednak z toho, co jsem tady já měl testovat, ale já jsem netestoval se tolik produktů, abych mohl tvrdit, že tady to je jako nejlepší produkt na světě. A když se podíváte na hodnocení na online serverech, lidi, kteří to testovali, testovali hromadu dalších jiných soundbarů, tak tady v podstatě dostáváte fakt all-in-one řešení v té cenové kategorii 4,5-5 hvězdiček z 5. A pro mě to vlastně bylo u toho filmu takový ten pocit, jako když jdete do kina. Vlastně to je to, co hledáte, když se díváte doma, akorát, že tam prostě nemáte popcorn, který mě třeba nevoní, vedle toho lidi, kteří tam jako mluví a tak dále, tak chcete se taky vtáhnout do toho filmu, ale chcete odstranit možná občas jako některý lidi a takový ten šum, takový ty klasický nepříjemnosti, který v kině třeba můžete najít, pokud nejdete na dopolední představení, nejste tam sami se svojí partnerkou, partnerem, manželem, manželkou a tak dále. A to je to, co mi tady to jako dalo, takže pro mě znova sledovat právě třeba toho Blade Runner a ty scény, kde třeba on prochází tím starým Las Vegas, jak tam slyšíte ty vosy, ty včely a opravdu jako je slyšíte kolem sebe, pak ta kamera zabere konkrétní záběr a slyšíte ze středu, tak to je pro mě to, co vám dává takovou synchronizaci filmu a toho audia. To, co vám klasický stereo úplně jako dát neumí, logicky, protože ho prostě neumí. A ten Atmos, tady konkrétně Atmos 512,
což v principu znamená, že tam nemáte ty zadový reproduktory a samozřejmě to je, když budu úplně přijde slabina tohohle řešení, je to all-in-one řešení, takže vám neumí vytvořit ten pocit, že hudba nebo soundtrack nebo zvuky přicházejí ze zadu, ale je schopný udělat ten pocit té prostorovosti před vámi. To znamená, něco jde ze zhora, něco jde ze stran. To, že tam k tomu nepřijete subwoofer a fakt dostanete ten hutný zvuk, který jste zvyklí tady, je pro mě jeden z těch benefitů a zároveň je to odlišení, jakým směrem jde Dion oproti jiným soundbarům. Co se týče technologií, máme tady obvykle podezřelé a la Bluetooth 5.0, máme tady samozřejmě Wi-Fi, AirPlay 2.0, takže jste schopný kombinovat tady to do multiroomu, ať už třeba právě s Phantomama nebo s jakýmkoliv jiným reproduktorem, reprosoustavu, která podporuje AirPlay. Máme tady Spotify Connect, takže další technologie, kterou řada lidí používá a samozřejmě Spotify je dneska jako standardem. Takže jste schopný streamovat ze svého iPhoneu nebo rovnou nastavit Spotify jako takový. Co je důležité zmínit, možná nedostáváte k tomu standardně dálkový ovladač, ten si můžete přikoupit a vypadá tady v té podobě, je to vlastně kompatibilní s těma Phantomama, takže takové jako hodně fancy záležitost, nebo samozřejmě to můžete ovládat přes iPhone nebo prostě přes mobilní telefon, já jsem zvyklý většinou na telefon, takže rovnou na telefon nastavím vstupy a vlastně měním eventuálně hlasitost, nebo když používáte AirPlay 2, tak samozřejmě jenom tlačítko plus a minus z hlediska volume a to vám v podstatě stačí. Připojení k televizi probíhá čistě přes HDMI. Máte tady jedno HDMI, že tady nefunguje takový to pass-through, že do toho pošlete audio a pak to HDMI se pošlete do nějakého jiného produktu. Je to vlastně jako koncový zařízení, který připojíte přes HDMI ke své televizi přes ARC, respektive eARC. Vedle těch technologií, které jsem zmínil a které, řekněme, tak trošku očekáváte, jsou tady samozřejmě benefity navíc. Jedna z nich je technologie, který Devi ale říká Space a je to v podstatě zpracování stereo zvuku do té 512, do toho Atmosu. A je teďka jedno, jestli máte film, který je ve stereo, nebo posloucháte hudbu, která je ve stereo, a v podstatě on se to snaží překódovat a prostě udělat tam z toho prostorový zvuk, který samozřejmě nebude takový, jako když máte jako film v Atmosu, ale umožní vám to více vtáhnout do toho děje díky tomu, že to prostě zpracovává. Je to podobně, jako když se podíváte na klasický televize, oni dělají upscaling, prostě jako vylepšují ten zdroj, který dostáváte, tak tady v podstatě jste schopni ze stereo mít prostorový zvuk. Pokud je to to, po čem toužíte, řekněme třeba u starších filmů. Další technologie je Advanced Dimensional Experience, což je ADE, která v podstatě dělá to, co u jiných značek znáte jako TruePlay, nebo v podstatě jako zmapování si prostoru a podle toho nastavení těch jednotlivých měničů. Jo, to znamená, ideální je ten soundbar umístit na místo, kde budete používat, nastavit správně, jestli je na vejšku, nebo jestli leží, nastavit ten orb uprostřed a v podstatě nechat, ať on si jako zmapuje to prostředí a podle toho, ať udělá pro vás ten samozřejmě nejlepší filmový zážitek. Já mluvím o filmovém zážitku, protože to je soundbar. A pro mě, když si kupujete soundbar, tak si to prostě kupujete na sledování filmu. Na druhou stranu řada lidí si chce koupit soundbar a k tomu chce i poslouchat hudbu. Není to jenom jako jdu jenom koukat na filmy, ale přes den si chci taky něco pustit. Jo. Což tady zase jako další výhoda Divi, ale respektive Dion, a zase nejenom z mého pohledu, ale když se podíváte na další recenzenty, je vlastně to, že vy dostáváte dva v jednom. Dostáváte kvalitní sestavu prostorových, respektive stereo repro soustav. Pokud chcete nechat samozřejmě hrát stereo, tak to bude hrát stereo. Na to, co jste zvyklí tady, nechci říkat, že to zní stejně dobře jako Phantom, protože to bych kecal, jo? To není pravda, ale většinou, když si koupíte soundbar, tak ten soundbar je strašně dobrý na film, ale už jako stereo prostě vlastně strašně ztrácí, jo? Zatímco tady prostě dostáváte oboje na jedno. To znamená, kdybych já chtěl vlastně koupit k sobě do obejváku primárně jednu věc, tak vzhledem k tomu, že vlastně víc v obejváku doma konzumuju filmy než hudbu, tak pro mě dává větší smysl soundbar, protože prostě u těch filmů si to chci užít a mimochodem občas si chci pustit i hudbu. Což mě vede ještě k jedné funkci, Adaptive Volume Limit, což je samozřejmě to, že ten soundbar mění nebo vyrovnává hlasitost podle toho, co posloucháte. Což zase můžete nastavit, takže když posloucháte hlas, posloucháte podcast, tak chcete vytáhnout ty hlasy, aby byly dobře slyšet, ale taková ta podkreslá hudba, aby se spíš utlumila a obráceně. Já třeba tady to samozřejmě využívám i u filmu, že máte filmy, kde když nemáte dobrý soundbar nebo špatně to nastavíte, tak ten zvuk a ta prostorovost toho zvuku vás vlastně jako pohltí natolik, že vůbec nerozumíte, co to lidi říkají. Jo? Tady samozřejmě to jste schopni eventuálně modulovat, aby vám jako ten hlas vystoupil. Ale pro mě vlastně to, co bylo u tohle největší překvapení, je ten středový reproduktor, který fakt přes něj jde většina těch hlasů, který slyšíte, protože většinou, když je tam hlas, tak ta kamera zabírá toho člověka, který mluví. Jo? A on to vychází z tohohle měniče. Zní to vlastně strašně dobře odděleně, že opravdu jako máte pocit, že z té televize člověk na vás mluví, že to není sjedu jako stereo pro soustav, ale vychází to i z toho středu jako takovýho. Takhle to můžete pootočit a v podstatě teď je ten soundbar připravený na pověšení na stěnu, přičem samozřejmě ty měniče jsou po celém obvodu, nebo to zase můžu vrátit.
a teď je připravený na poslech směrem k vám. Mimochodem, já jsem tady moc nemluvil o designu, protože design soundbaru není něco, co vás jako úplně chytne za srdce. Většinou je to prostě černá věc, která visí pod televizí a snaží se spíš být nenápadnou. Tady to jde vlastně podobným stylem, je to tmavě šedivý, je to schovaný, že, za těma krytama, ale ten orb nebo ta hvězda smrti tady uprostřed jako vizuálně vystupuje. Takže když přijete do obejváku, kde tohle visí na stěně, tak tohle si každý všimne. Každý se na tohle zeptá, co to je, proč to dělá, co to jako dělá, k čemu to slouží. A vlastně když u toho pustíte ten film a cítíte ten jakoby ty hlasy z toho středu, tak jako je to něco, co odlišuje tady ten soundbar oproti zbytku. Nejenom po té zvukové stránce, ale vlastně po té designové. Čili to je Divyale Dion soundbar v cenovce kolem 55 tisíc. Pokud by vás zajímal, doporučuji si ho poslechnout do Voixu, od kterého mám na testování. Určitě si jako vyzkoušíte, tady to asi není věc, kterou kupujete úplně jako online, bez toho, aby si člověk vyzkoušel, jak to opravdu zní, jak si poslechne film, který už má navnímaný. A zase je to stejně jako u těch profire pro soustav, najednou v tom filmu slyšíte jiný detaily, jo. Takže znova můžete objevat filmy skrz ten soundtrack a skrz tu prostorovost. V podstatě ta cenovka je podobná jako u tohohle, akorát, že tady máte jeden reproduktor, tady máte jako celý soundbar. Je důležité si uvědomit, že tady to je all-in-one řešení. Jo? Takže ti z vás, kteří potřebují slyšet ze zádu zvuk, tak pravděpodobně budou inklinovat k jiným variantám. A já jsem třeba tady testoval Sonos a víte, že Sonos prostě má samostatný soundbar, má samostatný jako repro soustavy, který dáte za sebe a vytvoříte si celý ten prostorový zážitek kolem sebe. Tady to je pro mě do takového jako toho čistého obyváku, kde vlastně nemáte kam dát ty zadní repro soustavy, nechcete dávat repro soustavy do stropu, protože to pro vás je prostě nekomfortní nebo zbytečně komplikovaný, nemáte tam podhled. Chcete prostě jednu krásnou věc do středu, která skvěle zní, ať už se bavíme o filmech nebo o hudbě. A zase nemusíte nic zastavovat, nemáte tomu žádný jako komponenty, se kterými to musíte jako spojovat, ale zesilovače, předzesilovače, kabely, prostě to vás nezajímá. Dáte to na stěnu, dáte do toho HDMIčko, pustíte si film, ono se to samo nastaví a vy jako jste zaměření primárně na to, abyste si užili ten film a ne, abyste jako řešili detaily, jaký měnič je jaký a co s ním jako chcete dělat, protože stejně s ním jako nic moc neuděláte, že? To je prostě hotový řešení. To je myslím ten jako zákazník, pro kterýho tady to je určený. Ta cenovka je určitě vyšší, na druhou stranu, když jako si poskládáte těch komponentů, těch reprosoustav 5, subwoofer, ten vás stejně bude stát 25 a 20, tak najednou jako ta cena už tak dramatická aspoň pro mě není a já jsem spíš ten doinklinuje do toho mít jako ten čistý obývák s tím zajímavým optickým prvkem a s tím skvělým zvukem, než vlastně do něj rozmisťovat ty jednotlivé komponenty a pak čekat, kde mě o to dítě zakopnou, spadne mi ten reproduktor a tak dále, takže tady to pro mě třeba něco, co mě bavilo hodně a líbí se mi, že Divyale tam zachoval ten emoční prvek z tady těch reprosoustav, protože ty basy tady jsou asi to, co vás překvapí úplně nejvíc. Tou čistotou basu. Možná to je to, co bych tady jako asi dodal. Ta čistota těch basů a to, jak vám to rozezní ten prostorově, jako před vámi, jak se otevře ten film. Pokud se zkoušete ten soundbar, napište mi do komentářů, se vás bavil, nebavil, je to něco, co vás zaujalo, nebo preferujete jiný soundbary. Určitě může být zajímavý pro lidi, kteří jako řešejí posunutí svého domácího kina na další úroveň, jak do toho tady ten Divyale zapadá. Díky moc, mějte se fajn, ahoj.